Dobrý den, dámy a pánové. No a dneska tady bude 100 hráčů plnit moje úkoly v Praze. Jo, slyšeli jste mě dobře, v hlavním městě České republiky v Praze. Protože, jak můžete vidět, tak tady mám Minecraft mapu Staroměstského náměstí. A je to postavený, aby to vypadalo co nejvíc jako v reálu. A musím říct, docela dost se to povedlo. Tomu, kdo to stavěl, já jsem to teda nebyl. Ale to je asi všem jasný. Když porovnáte tady to, tak to vypadá skoro stejně. No prostě je to úplně výborně postavený. Tady je nějaký památník Jana Husa, tady je radnice, tady jsou nějaký dva chrámy, já v Praze nebyl. Já to neznám, ale prostě je to hodně dobrý. No a tady bude 100 hráčů plnit moje úkoly, takže já už nebudu zdržovat, dejte odběr, protože se blížíme ke 400 000 odběratelům, takže by bylo vážně dobrý, pokud ten odběr nemáte, tak ho dát. No a jdeme na to. OK, no máme tu všechny hráče a já je tady pozdravím. Ahoj, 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 no výborně. Kde to jsme? Sváně se zeptám, jestli někdo ví. Týpci, co bydlí v Praze, budou mít velkou výhodu, ale uvidíme. Nevím, Praha. Aha, ve městě Praha. Ostrava. Nějaký lidi věděj. Jsme v Praze, já jim to prozradím. Kde přesně? Metro Václavák, Staroměstské náměstí, tady ten to věděl. No výborně, takže teďka, když všichni vědějí, kde to jsme, tak můžeme jít na to už, ne? Pojďte sem. O, Ježíš Maria. Abych někoho nezabil. Posaďte se na židli. Tak běžte, já tady vypustím, hop, hop, hop. Všichni se tady můžou jít na kafe. Tak. Každý se musí posadit na židli. Výborně, všichni se tady v Praze dojdou na kafe. Tak jsou všichni u stolu, nice. Tak pěkně. Co ty tady, šéfe, děláš? Hej, ten je afok, nebo co to má jako bejt? Sbohem. Všichni dostali mlíko, výborně, můžou se napít. Co je tohle? Co jsem to vymyslel, pane, možná tady ten nejhorší nápad, co jsem kdy měl. Tak, teď jsme připraveni na růžovou vlnu. Šup, běžte. Tak okej, ještě to zvětším, protože oni se tady pošťuchujou zas, tak pěkně. Tady se vejdou všichni. Co by byl takový dobrý úkol do Prahy? Zahrajeme si hru Poznejte památku. Tak, já tady něco postavím. Wall, bude to hodně minimalistický. Tak já se zeptám, co to je? Co je tady ta stavba? Žlutá Karlův most, modrá ohrada. Tak běžte. Výborně, co si vyberou. Panebože, co je tady to za úlohu? Nějaký jdou na modrou? OK, ty si teda věře, já to tady ještě zvětším, protože tady je hodně hráčů. Tak, co by to teda mohlo být asi, když jsme v Praze? To by mě teda vážně zajímalo, hele. Tak, 5 sekund, poslední rozhodnutí, mají poslední šanci. Bum, tak, máme tady stěnu. A myslím si, že je jasný, co to bylo, byl to Karlův most. Ale ne, oni to obíhají všichni. Tak dobrý, zabanuju ty, co jsou tady. To bylo vážně tak těžký, že jsem myslel, že to je ohrada, když jsme v Praze, sakra. A myslel, že tady to dají úplně všichni, jsem se divil, co to je za úlohu, ale nikdo to nedal. Někdo určitě utek, ale co se dá dělat, no. S tím už nic nenadělá. Někdo se schovává tady, já jsem ho viděl. No jo, Fandas. Sbohem. A víte co, já bych to teďka viděl na nějaký klasický pražský parkour. Tak, to je taková klasika. Když se takhle půjde nahoru, hop, hop, hop. Uhněte. Panebože, můžou tady ty týpci uhnout? Musím to udělat vejš, protože oni tady nemůžou uhnout prostě. Takhle začneme zjednoduchat. Tady bude tříblokový skok. OK, tady bude čtyřblokový skok, to už je hodně těžký. Takhle tady to. No ještě jeden za to dáme, tady chci eliminovat hodně hráčů, takže tady to nebude vůbec jednoduchý parkour. Tak běžte, no tak utíkejte na diabloky. Tak kdo nebude na diablocích, ten prohraje. No tady ty už to nedávají, ale ne, tak ten čtyřblokový skok, to není sranda. No jestli, bo, tady to je hodně těžký parkour, ale ne. Výborně, vypadá to, že tady máme velký zájem o to, tak to musí udělat trošku širší, no nevadí. Pěkně, ty vogo, tam skoro nikdo není, a to musí udělat jednodušší, hop, tady bude takhle jeden blok. Musíme to trošku zjednodušit, tady to je moc málo hráčů. Ale zase chci, abych jich hodně vypadlo, takže to nebudu moc si jednodušovat. 10 sekund. 3, 2, 1, konec. Hop, hop, hop. S bohem, kdo nebyl na diablocích, se může rozloučit, je mi líto, ši. Ty, kde to malem skočil ještě. Je mi líto, no, co se dá dělat? Oni už tady utíkají, ne, nikam neutečou. S bohem, nikdo mi neuteče, no tak, tady už se schovávají za tím pomníkem. Někdy ještě to tady musím zkontrolovat, jestli se tady někdo neschovává, ale jo, jsou tady. No musím říct, že to bylo docela extrémní, tam jich vypadlo docela dost. Víte, co bychom mohli, já mám nápad úplně perfektní. Tak, no to tady je ale docela dost hráčů, ale ono to nebude vadit. Tady to bude sakra těžký, pane bože, to chci teda vidět, jak tady to někdo dá. Tady to bude skok z radnice. Skok do vody z radnice, dá se to takhle skočit, jo. To se dá úplně na pohodu. Tady bude jedna, tady bude druhá, všichni to budou takhle do trojuhelníku. Tak, aby si mohli vybrat, že jich je tady docela ještě dost. No to zase tak těžký nebude, hele, uvidíme, když tak jim dám víc pokusů. Já jsem teleportnu všechny. Bum. Pojďte sem. A skákejte dolů. Tady pode mnou. Skákejte, no tak. Tak pojďte na to tady ten. Dá to? Pojď. Ne, ten to nedal, ale ne, on to nedoskočil, jo, dá se to dávat úplně na pohodu. Okej. Okay. Takže mě na to koukají. No tak.
Pěkně, pojď, tady ten. Ale ne, ten chcípnul. Umírá, mě tam nedoskočí, musí se pěkně rozeběhnout. Garfield, skákej. To je ten Garfield z toho uhelci ranu, toho zdám. No tak skákej, šéfe, ty to dáš, hele. Pojď na to, Garfielde. Jestli to má někdo dá, tak seš to ty. Musí se rozeběhnout. Ne, on to nedá, ale ne. A on přistál tamhle na tom, okej. Dávají to, oba dva to dali. Nice. Tak neschová se tady někdo nahoře, musíme to kontrolovat, protože oni tady mají tolik míst, kde se můžou schovat. Vypadá to, že to je dobrý. Ale OK, hodně hráčů je tady vevnitř, asi jich tolik nevypadlo. Tak to je rovnou zabanuju, bude jenom jedný pokus, no. Tak pojďte sem, no jo. No jo, s bohem. Někde ještě to tady zkontroluju, pro jistotu musíme si být jistý. Jestli tady, tady někdo je. Výborně, tady ty všechny musím zabanovat. Ty vogo, tady už je tak málo hráčů, no pozor. Tak tady to bude zajímavý. Kde je Elytra, sakra, hej. Tak a schválně, jestli tam doletím tady odsaď. To asi ne, to budu muset dát trošku níž, to tak vypadá. Doletím tam, dobrá, připravte si křídla. Budete muset doletět na diabloky. Pojďte sem. Bum, ole, ne, ty vogo, oni popadali. Ne, znova. Tak leďte, no tak. No tak, tady ten už letí, pojď. Do okurkáč. Šéfe, to dáš, pojď na diabloky, musíš to zvednout. Je tam, ne, on to přeskočil. A teďka tam letí celá flotila. Mě to nesmí přeskočit, to je takový špatný. Pojď, tady ten letí, zakrouží to. Dobrý, oni jsou docela vysoko. No to, já jsem letěl docela špatně. Už jich tady je docela dost. Ty vogo, naši letci, ten přepad. To bylo těsný, kámo. Ty, ten to měl taky hodně těsný, nice. Ještě tam někdo je? Jo, už letěj. Pojďte. To vypadá docela vtipně tady to. Rychle, ten byl tak blízko. On se tam narazil hlavou a ten šif to je ve vzduchu, to nějak nepomůže, kámo. No dobrá, tak vypadá, že tady to jsou naši postupující. Ok, kolik jich vypadlo? Asi moc ne. Co jsi, ty spadnul, šéfe, hej? Jak ty, že ty se tady teďka vzal tak pozdě? Dal jsi to, šéfe, nebo ne? Někdo mě schodil? Byl tam? Ano. Jo, on tam byl? Nevím, jo, ok. Tak dobrý, většina hráčů souhlasí. Ok, tak dobrý, může žít. Tak ještě bychom tady mohli pokračovat v tom našem lítání, ne? Takhle tady by se proletělo takhle oknem tady. Jo, tady se proletí takhle oknem. Takhle se tady proletí dál ještě tady tím oknem. Už jsem zvědavý, jestli tady to půjde. Hop. Nedám to. Okay, co kdybychom to udělal takhle? Letíme. Musím udržet perfektní dráhu. Hop. A sem dolů. Nice. Takhle spadnou sem dolů. Uděláme trošku větší tu díru a takhle to bude perfektní, si myslím. Proletíte zelenou vlnou. Nejdřív oknem a pak je trubka dolů. Leďte, chci je vidět, tady to je hodně těžký. Tady ten letí, ten se toho nebojí teda. Pojď, kámo. Pojď, musí to teďka zvednout. Nice, ten to dá. Perfektně, ty vago, ani se toho nedotknul. To byl ukázkový let. Tak tady ten taky letí, pojď. Vypadá docela dobře. Ten to nedal, je bylý to. Nice, tak kolik jich tady máme? Docela dostal, tady ten tam ani nedoletěl. Pojď ty, šéfe, ten by to mohl dát. Ten má dobrou cestu. Pěkně tam zatočil. Tady ty taky letě, ještě to nejsou úplně všichni. Leďte. Nice. Ty taky, to bylo těsný. Hop. Ten ani nevzletěl, co to mělo být. Mě poslední, pojď, šéfe. Má dobrou trajektorii. No tak, to by mohl dát, musí to zvednout teďka. Pěkně. Nice. Tak ok, no. Výborně. Tady už skoro nikdo není zas. Tady už skoro všichni vypadli zase. Ok, to byla taky hodně těžká úloha. Lítání Prahou. Škoda, že tady nemáme letiště pražský. Ok, co bychom mohli dát teďka? Musí vyhodit tu Elytru. Láva. Ta Elytru už nesmí mít. Vyhoďte Elytru. Šup, házejte. Dobrý, všichni vyhodili. Dáme tady hodně dobrý skok. Tady ten jsem chtěl dát už takovou dlouhou dobu. Tady je perfektní verze tady na to. Vás, když si dám nějaký barevný sklo. Jo, to je prostě jen tyčka takováhle, to je perfektní. Tak půjdeme tady zase na nějaký dům, aby to bylo takový dobrý. Tady má takovou pěkně rovnou střechu. Máme tady 13 hráčů, ok, takže tady budeme muset být 13 tady těch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, protože ten 13. hráč jsem já samozřejmě. Tak a můžeme jít na to. Budete každý muset skočit na sklo. Na růžové sklo. Je velmi tenké. A skákejte. Tady to je hodně těžký správně načasovat ten shift. Dobrý, tady ty už tam jsou. Pěkně, no tak. Už padají, ale... Ty je tak těžký. Ale pár hráčů to dalo. No je dobrý. Tak tady to bude stačit, si myslím. Kolik hráčů spadlo? Asi 4. Tak s tady těma se můžeme rozloučit. Prostě bude jenom jeden pokus, no. Musí být trošku přísnější. Jsem je docela šetřil, pár těch posledních
100 hráčů plní moje úkoly, tak musíme trošku přitvrdit. A teďka je posuneme takhle o jeden blok. Schvál, někdo to nedá tentokrát. Teďka to je hodně těžký. O, ten spadnul. Dá se to vůbec skočit, já ani nevím. Uvidíme, jestli to někdo dá. Jo, ten to dal. Ten nešiftnul na tom, ty vogo. Ten má jiný smysl pro ten parkour. Pěkně, o, ty to dávají, to jsou profesionálové. Jeden to nedal zatím jenom, pojď ty. Ok, jenom jeden to nedal. A ještě to dáme jednou. Tip all, boom, pojďte sem. A dáme to ještě jednou, počkat, tady to musím odzkoušet, jestli to bude ještě o jeden blok dál. Ok, to nepůjde, to nepůjde, to nepůjde. Půjde, tak to dáme teda níž. O, to jde, to jde, to jde, to jde. Skákejte. Tak, teďka je chci vidět. Je jich tam dost? Jo, dobrý, pět. Na pět hrá... Ne, krtek spadnul. Ok, tady to je napínavý. Tady to je hodně těžký. Nikdo nechce jít? No tak, někdo musí jít. Nikdo nechce jít jako první. Krtek si věřil, ale nedal to. Ty to mě je docela líto. O, teď ten na to. Pěkně. Už se odhodlali. O, teď ten se připravuje. Teď jde na to. Ne. Ono to není tak těžký. Já jsem to dal na první pokus, takže nevím. Pojď. O, ten to dal. Ještě tady ten. Ne. A my počkáme, tady máme teďka dva vítěze. Tady ten vyhrál event a tady ten taky vyhrál event. A ještě tady je Davy s tím, ten taky vyhrál jeden event, ale ten už vypadl. Takže má smůlu. Ty vogo, tady to jsou prostě zkušený hráči, jak tak koukám. Máme tady 1v1 v Praze. Potěj se mi ruce. Vy už jste oba vyhráli event, ne? Ano. Já kámen, nůžky, papír, jo, takže tady máme dva vítěze. To je ten napínavý duel. Nebude fight na radnici. OK, rozhodneme to prostě bojem. Na radnici. Zapnu PvP. Teď. Běžte na to. To nikdo z nich nechce jít fightit. Nikdo z nich nechce jít fightit, ale ne, oni se oba dva schovávají tam u těch mříží. On jde tak trošku dopředu. Nice. Už jdou na to? Ale ne, ono schazuje. Ty vogo. Můžu se ještě zabít jako rukou. Pane bože. On se schoval do těch mříží. Ale ne, už se zase otáčej. Co to je za fight? Teďka. To dorovná, je to docela vyrovnaný, ale ne, to bík dostal. Myslím, že to bík to prohraje. Je to prostě fight rukou? Ty vogo, ono schodí, ne? Ono schodí, ne, neschodí, neschodí. A jsem říkal, schodit hráče bude hodně těžký. Pojďte na to, pojďte na to. Nepořád těch mřížích. Kolik mají hápek, sakra. Láva, kde máme lávu? Poteče tady láva. Bacha na to. Teče láva, ale ne, to si doufám, že se to všimnou. On dostal teďka. Ne, on ho chtěl, on ho vylákal možná. On má za sebou tu věž tady tu. Pěkně on to otočil. Ne, oni se prostě nemůžou schodit. Bacha láva. Oni už to otočili, tady na tu druhou stranu. Ty vogo, tamhle zrovna teče láva. Žádný mříže nebudou. Hop, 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 hop. To je jak aby tam nespadli teďka. Ne, ono to jednou skončí. Jednou to musí skončit. Tak tady poteče láva. Musíme to rozhodnout. Tady dám taky lávu. Nice. Tady bude taky láva, prostě dáme lávu všude. Bacha láva. Bacha, tam je taky láva. Ty vogo, už to začíná být napínavý. Tady se nima taky teče láva. Do prčic, ale ne. On to možná vyhraje, ten farmanc. Má lepší pozici? Ne, nemá. Nemá, teďka tam poteče láva. Ale ne, ono schodí do lávy teďka. Jo, je v lávě. Ne, není. Je tam. On tam vůbec neudržel, on teďka jenom hoří. Je tak musí bolet ruka z toho všeho klikání. Já s nima soucítím. Tady poteče taky láva. Tady to je ten nejdelší fight všech dob. Už to teče, už to bude rozhodnutý každou chvílí. Každou chvíli už to bude. On je v lávě. Ne, on je taky v lávě. Ne, není. Vyhrál. Pěkně. Ty vogo, no to byl ten napínavý fight. Pěkná výhra. Výborně, Tobík vyhrává. Tak to máme teda dvojnásobního vítěze teda. Gratuluju k výhře. Jaký byl ten poslední fight? Jo, jako dost jsem se potil, klepal a nakonec jsem to zvládl, takže v pohodě. To jsem si říkal, že vás teda musí borat ruka po tak dlouhým fightu. Jo no, jako dost. No, můžeš něco říct do videa teda? Můžete dát odběr na kanál Tobík78 a díky, že jsem se mohl zúčastnit. Dejte like. No tak to je teda všechno, doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak dejte odběr, no a holohej, like mi dej, uvidíte se příští středu, pátek a neděli, na shledanou.